František Bernard Vaněk Na krásné samotě Pan řídící zahálka Sám Bůh milý ví, kde se bralo v něm to veselí. Na něho jakoby neplatil zákon přírody, že za jarem jde v patách léto a zatím se zase tlačí studený soused. I když mu podzim nakreslil pátý křížek na zádech, mládí se v něm smálo, stále s ním dovádělo. Byla to zosobněná radost. Jeho vtip stále byl připraven, aby vyletěl jako střela, ale jedem nenapuštěná. Tato jeho zbraň byla vždycky rytířská. Mohl ji nabrousit sarkazmem, ironií, mohl snadno leckoho sponížit a sebe vyvýšit. Ale nechtěl. Jeho humor nebyl moderní. Vyšel ze staré školy Rubešovi, přinášel jen radost, osvěžení. Tento dar boží dával úplně do služeb svého křemešníku. Mohl se zakuklit i ve své škole, pást se oknem na rozpacích poutníků, turistů, kteří se jako bludné ovce rozhlížejí po samotě, hladovějí po hřejivém slově. Takové sobectví se mu příčilo do duše. Každou chvilku vychází ze školy pod ambity nebo na vyhlídku, jak orel pátrá bystře, poslouchá, chvíle mi nedýchá, zda někdo stoupá nahoru zda les neživne zpěvem a hovorem. A sotva zjistí stopu člověka, běží naproti, mává svým vedchým kloboukem, vítá každého, div ho k srdci nepřivine. Bylo to dítě přírody. Vtiskla mu celou svou pečeť, protože ji měl rád a žil v ní několik desítiletí. Někomu, kdo klasifikuje člověka podle společenských pravidel, nezdál se vždycky podle nejnovějšího střihu paní módy. Ale to byla jeho přednost. Příroda je krásná, když je nefalšovaná. Také její děti. Právě jeho samorostlé chování bez afektace, prsních tónů, vždycky průzračné jako voda v čisté studánce, dobře zapadalo do rámce panenské přírody, slušelo jí více, než někdy sem přivandrovalý modernismus, oblečený v šat anebo bonton, anebo v namyšlený dům. Bylo mnoho těch, kteří se mu divili, že zapadl do takové pouště, že se nechce vyšplhati na společenském žebříku. Ale to neznali za hálku. Netoužil po uměleckých obrazárnách, Zdály by se jen kopiemi tomu, kdo se mohl denně do vynadívat z křemešníku na krásnější originál, který maloval sám stvořitel a do něhož tolik nevyrovnatelných krás vyplítval. Když se rozhlížel u skály na stemnělé hloubky, propasti a zas až do modravých dálek lemovaných stražištěm, choustníkem, železnými horami, blaníkem a šmavou, když viděl skoro půl Čech u svých nohou, srůstal s majestátem křemešníku a nebyl by měnil s králem na trůně. Nezáviděl ani hudbě, kterou se chlubívalo město. Jemu stačila symfonie lesa, když ji začalo zpívat z rána tisíce pěvců a zpívalo do večera. Jemu stačily ukolé bavky, kterými stříbrné břízy, sklánějíce se ke svým dětem, je na noc uspávaly. Jeho vábily pohádky, které si kapradiny na podzim ukrývaly do smaragdového mechu, aby v něm zase, svěží a plné kouzla, z jara procitly. Křemešník byl jeho celým světem. Křemešník, jejíž všechny pahorky, vrchy jihovýchodních i středních Čech i západní Moravy, za svého vladaře uznávali a který se přece tak skromně díval do dálných krajů, lesů a nížin, jako by jim nevévodil, jako by ho tu nebylo. Snad proto, že sám byl pokorným služebníkem někoho vyššího, že nesl na svém temeni kostelík svaté trojice. Zahálka nepotřeboval ani toužit po společnosti. Pamětní kniha odboru klubu československých turistů, přeplněná podpisy, by mohla promluvit, co mu přišlo do rukou cizinců, jakých milých a vzácných, daleko víc, než prošlo branou některého města. Za to se rád obdivoval životu, kázni a dílu svých včel. Hovořil s nimi jako s dětmi, když je učil a propouštěl ze školy. Znal nejen podle podoby své drozdy, své kosy, pěnice, červenky, datly a jiné lesní opeřence. Poznal je podle jejich letu, zpěvu a tikotu. Poznal dobře, zda tento jeho zpěváček laškuje, nebo touží, nebo běduje, nebo se zlobí. A kdyby se s ním někdy zatulal do pasek, a vyptával se nejenom na druhy rostlin, ale zvláště také na druhy mechů, lišejníků, zajímavých svým soužitím s řasami, řekl bys, že jeho kudrnatá hlava je živým herbářem. Nezanedbával ani nerostů, ať v nich neproudí vlny života – jejich přátelům vytahoval zásuvky, pěknou sbírku hornin jako živců, kizů, leštěnců, křemenů, rul a opuk. Poznával přírodu nejen očima, kterým postačí povrch a slupka. Vrůstal i do duše přírody, do jejich tajů a krás a nacházel v ní prameny nepřeberných radostí. Proto ji měl rád a proto byl na samotě spokojen když jednou pelhřimovský kaplan Vlček pozoroval o křemešnické pouti tohoto rozsévače radosti, řekl si tajně, s ním bych tu chtěl poustevničit. A dřív než se nadál, ani ne do roka, stěhoval se na křemešník. A také jemu, knězi třicetiletému, divili se ve městě, že si řekl s Hamsunem, odešel jsem do samoty. Sám však dobře věděl, proč. Měl rád knihy a kniha je velká paní. Žádá si nejen služby, ale i času. Laskání o samotě. I kdyby nenašel na samotě času pro své knihy, také by se tam stěhoval, neboť si tam chtěl dovést maminku. Měli se vždycky rádi, ale věděl, že nezasluhuje její lásky tak, jako ona jeho. Byl si vědom svého dluhu a rád by jej oplatil. Mlha padala ze zhora dolů, z lesa stoupala nahoru. Zatahovala stále hustším a špinavějším závojem celou krajinu, z níž prorážely kolem cesty jen holé větve stromů. Zdály se černé jako uhel a nadmíru smutné, protože je před chvílí políbila smrt. Kočárek se stařenkou a synem knězem vylézal zvolna do vrchu lejšovky. Byl už na vrchu, propletl se lesem a jen matně bylo vidět odtud Putimov. I tam se mlha roztahovala po návsi, prolezla řídkými ploty do zahrad, vplížila se na půdy, do a když neměla už kam se schovat, Vkrádala se do těla každému, kdo vyšel z domu, takže zastrkával ruce do kapes a třel si je o sebe. Studila, pronikala všemi kostmi. Za Putimovem není vidět ani křemešníku, ani proseče. Všude šeť, samá šeť. Studená, mrtvá šeť, oko nemá kde spočinout. Zdá se, jako by se ztratil vzduch, jako by se ztratilo světlo. Strácel se celý svět. Stařence však nebylo smutno, nebylo zima. Zabalena do velkého vlněného šátku, tulila se k synovi, tiskla mu chvílemi ruku a celá cesta, stoupající stále vzhůru, se jí zdála krásnou cestou do nebíčka. Vozík vylézal do vrchu v hůrkách, zatočil se serpentínou, mlha houstla dál. Její pochmurné mraky táhly přes hlavu lesa, jako by se jimi byla oblaka protrhla, plazily se dole, jako by byly všechny své skrýše v zemi otevřely. Když dojeli ke křížku pod křemešníkem, tiše kapalo z borovic a buků, jako by plakali. Miliardami slz byly všude posety trávy a řasy. Na černalé listy kapradin se loučili za celou přírodu s jejími půvaby. Kočár zabočil od křížku cestou na křemešník. Jízlivě se tu po cestným smála příkrá vymletá cesta plná kamení, cože tu na ní chtějí s tou kobylkou. Povozník Havel však nepozbýval naděje, slezl z kozlíku, velebný pán za ním, ale stařenku přinutili, aby zůstala. Kobylka se škrábala nahoru, chvílemi zas odpočívala. Najednou se z obětí lesa vymanilo prostranství zatažené hustými mlhami, ale v jejich kotoučích začala přece babička rozeznávat obrysy nového domova. Na levé straně se krčily tři budovy: hájovna, nadní hospoda, za kterou se posadila ještě výš bouda. Letní toho spůdka jen o poutích otvíraná. Na pravé straně se postavili do řady nad sebou tři boudy, jako vojáci. Slepené byly spola ze zdi, spola ze dřeva, všechny šindelem pokryté. Mezi těmito šesti budovami prostředkem se vlekla do vrchu hrbolatá cesta, vroubená lipovou alejí. Toto prostranství bylo přeříznuto nahoře napříč ambity, za nimiž vykukovala cibulovitá střížka kostela. Ale jí k ambitům se kobylka tolik vzpírala, že jí žíly nabíhaly a jejich branou prolezla jen v zoufalém vypětí sil a když jí kočí i pan farář zatlačili. Tady se objevil babičce nový prostůrek. Ze závoje mlhy vykukovala škola, do níž byla vklíněna fara. Celé to náměstíčko bylo malinké jako dlaň, uzavřené na levé straně nízkým kostelem a dole ambity. Všechna tato staveníčka zdála se tu skřehlá, skrčená, chudobou a stářím až šedivějící. Jakmile se kočárek zastavil před farou, přestal vrzat, a stařeně v tu chvíli se tu zdál všechen vzduch tesknem jako nabitý. Tušil pan farář, že na matku padl stín úzkosti, že právě vzpomíná, jak v jak nedávno v opařanech vítali pana faráře, jak se tam smálo slunce, jak všude tam holdovali školní dítky, spolky, vlály prapory, hudba výskala, jak jásali zvony, než zařečnil starosta že jejího syna nečeká tu živá duše, že ani zvonek nezacinkal, že prudká živelná lítost a úzkost zalévá její duši. Podíval se plaše na ní a oddechl si. Zdála se klidnou. Chce jí pomáhat z vozíku, chce jí něco vysvětlovat, omlouvat, ale najednou, kde se vzal, tu se vzal, pan řídící. Jemuž pod zlatými brýlemi zářila zdravá, vousatá tvář. Sevřel stařenku do náručí, snášel jí jako pírko k zemi a zařehotil. Babinko, pán s vámi, ukázal na pana faráře. I s tebou, teď ukázal na sebe. Než se pan farář dostal ke slovu, zase řečnil. Vítám vás oba na křemešníku. Vítat nepřestanu, dokud něco nedostanu. Nastavoval hned před oběma hladový tvrdý klobouk a tak spletl babičku, že si sahala rukou do kapsáře. Pan řídící se rozesmál takovou radostí, že jeho hlas vystupoval chvílemi na střechu, hned zase se stupoval někam až do podsvětí. A z matky pana faráře padala hned všechna tíha. Teskno bylo také pryč a s teplem v srdci šla do fary zatímco se pan řídící vracel s nějakým popěvkem do školy. Křemešnické faře jen tak říkali. Byla to nízká budovička se šindelovou střechou, tři malé, zatuchlé její místnosti se dívaly čtyřmi okénky na sousední kostel a na školu. Bylo možnost okna skoro na ně rukou dosáhnout. Fara se přikrčila v pravém úhlu ke škole, budově panštější, protože o něco vyšší, taškami pokryté. Tulili se k sobě však důvěrně jako sestra k sestře. Kdo sem přišli z jiných far a škol, zdávali se jim jako dvě chudobky v lese zrozené a tak v sebe zarostlé, kdyby si jednu vytrhl, že zahyne s ní i druhá. Pan farář se zatím představoval ve škole, jak se slušelo a patřilo. Sotva zaklepal u pokoje a vešel, ukázal na něho pan řídící své paní a malé mařence. V zápětí, aby pan farář neřekl, že ho nepohostil, nabídl mu šňupeček. A když nepochodil, na oko si liboval, že otec duchovní mu aspoň nebude chodit na tabák. Potom se ujišťovali, jak se na sebe těšili, a když se pan farář poroučel, povídá mu řídící. Vy budete zpívat vejš a já trošku níž, ale myslím, že z toho bude pěkné dueto. A stiskl mu ruku tak upřímně, div nevykřikl. V pěti minutách oplatil zase faře návštěvu a šňupečkem si spečetil s babičkou přátelství. Bránila se sice, ale když přece okusila vzácného požitku, Dostavil se nevítaný účinek. Pan řídící však je těšil, že každý začátek je těžký a že cvičení dává umění. Potom se ujal funkce náčelníka generálního štábu. Za pomoci pana faráře, kostelníka a staré šmídové zatloukal do stěn hřebíky, zavěšoval obrazy, velitelsky rozestavoval postele, knihovnu, psací stůl a dvě almary a než odešel z tak velké práce domů, zaskočil ke kuchyni, polootevřenými dveřmi prostrčil hlavu a zeptal se. Babinko, proč zpívá husa na svatého Martina nejpěkněji? Když se babička podala, poučil jí, Protože zpívá na pekáči. Dveře se přivřely a řečník zmizel za nimi. Když odjela fůra, pan farář mohl už spokojeně pozorovat, že nábytek stojí na místě a ani jeden kout, že nezývá nudou. Ponechal všechno, jak vkus pana řídícího rozsoudil, jenom přesliči maminčinu s kuželem lnu si stmavé tmavé komůrky donesl na čestné místo do pokoje. Potom si zašel do kuchyně na večeři. Byla skromná, ale když seděl proti mamince a viděl její spokojenou šťastnou tvář, zdálo se mu, že mu nikdy tak nechutnalo. V oboru světském se tedy habilitoval zde hned s plným úspěchem. Tu chválu však nelze vzdáti o druhém oboru jeho působení, o tom duchovním. Pohořel v něm hned na počátku tak neslavně, že to stojí za vypsání v této samotářské kronice. Hned časně ráno dostal křemešník vzácnou návštěvu. Svatý Martin přicválal tam na čistokrevném, křepkém koni. Jeho bílá hříva oprašovala ještě nahnutou šindelovou věžičku, šindelovou střechu kostela, školu a faru, když pan řídící otevřel okenici svého pokoje, postál a vyhlížel z ní do světa. Sotvaže uzřel uznávaný reprezentant křemešníku nebeského hosta na bílém koni, pochopil, že ho musí jak náleží uvítat. Rytířské nohy jezdců bývají vyzdobeny vysokými botami, někdy ostruhami. Jak by tedy mohl tohoto rytířského hosta důkladněji uvítat než zase v podobném úboru? Dlouho se nerozmýšlel. Za chvíli chvátá na půdu, v momentu se vrací se dvěma dřevěnými bačkorami k srdci přitisknutými a než by se snadál, otevírá dveře školy, stojí v nich v celé slávě na zápraží. Od roku 1882 po celou zimu vychovávali mládež s panem řídícím, vždy svorně, nerozlučně. To byly jeho asistentky, bez nichž v zimě neučil jedinou hodinu, nedal ani jedné rány rákoskou. Byly také jeho domácími doktory, neboť pečovali o jeho zdraví víc než o své, takže se nikdy nenastudil, od nohou všechna nemoc. A mohl pak bez jakékoliv dovolené pracovat v nich na národu roli dědičné. Tak vychovali kolem křemešníku nejen generaci jednu, nýbrž dobře počítáno, přes půl páté. Všichni starší občané kolkolem také jich dodnes vděčně vzpomínají. Mají jejich obraz, jen se jich obtejte, vtisknutý hluboko v paměti. Každý kolem křemešníku věděl, že v nich pan řídící chodíval písařit na obecní úřad v Proseči a v Sázavě, vracíval se odtud často lesem o půlnoci, a vždycky bezbázně, beze strachu. Neboť jejich eventuální pozemní útok přáli byste si snad jej poznat a pocítit? O té jejich tajemné síle věděli dobře kluci ve škole. Proto s takovou úctou si je vždy prohlíželi a se jich báli, ta jejich skrytá velmoc působila na ně přímo magicky. Vlévala do jejich žil skoro nevyčerpatelné zdroje odvahy v každé pranici. Představte si jen, jak se nad hospodou formují dva nepřátelské tábory kluků, které se hrudují. Z nich jeden hájí barvy sázavy, druhý stříteže. Protože bývá v bitvě štěstí střídavé, také v této mazbě chvíli postupuje střítež a hned zase sázava. V tom se objeví v ambitech generalisimus. Pan řídící, vyzbrojen od zdola bačkorami, přehlédne hned situaci, dobírá si sázaváky. Vám, kluci, by slušeli spíš sukně než kalhoty. A zase podpaluje střítežáky. Vy mizerové, že to máte dnes prohrát? O studu dělat stříteži? Klukům se hned zdá, že jim tvrdnou svaly. Nabíhají oči, takže důlky nestačí. Že se prodlužují ruce, a v tom zápalu nejedna koule přiletí nad stihodná záda pana řídícího, zanechávajíc tam něco na památku. Když pak vykřikl generalisimus, kluci, teď, hurá! Měli byste pak uvidět zápas muže proti muži. To klání a porubání, řezání a maštění, ta klubka po zemi sněhem zbílené, který se napil dosyta krví z nejednoho nosu. Můžete se nyní divit, že potom na vojně v Hradci ti kluci, co vyšli ze školy křemešnické, bývali tam vždycky samá šarže? Zatím se už trousili děti do vrchu, ale dnes nějak hodně pomalu. Skoro na každém kroku dávali si něco na památku a potom si zase vraceli něžné dárky z úroky. Jakmile se sázavákům, kteří měli sem nejblíž a proto tu byli nejdříve, objevili první hlídky z Lešova, byla hned v sázce nejen jejich osobní statečnost, ale i prestiž celého jejich rodného hnízda. Tak válčili tu proti sobě dvě obce. O jejich porážce nebo vítězství rozhodli nakonec střítežáci. Měli nejdále, přicházeli naposled. Najednou a rázem bylo po bitvě. Právě v devět. Odtroubeno. To pan řídící se objevil pod ambity. Chvíli pozoroval spokojeně pohyby obou front, účinky kulometů, valnou hromadu, když někdy došlo na boj muže proti muži, načež se posilnil šňupečkem, otřel si barevným kapesníkem vousy sem a tam a pak, pozor, přikládá si pod své vousy obě dlaně, Svírá prsty do kruhu. Pozor, už zatroubil mohutně do prostřed prostranství a k hospodě. Do školy. A hned vrací ozvěna daleko široko z lesa. Bačkory. A zase zatroubil na novo směrem ke královskému městu. A jak slavnostně. Do školy. Z lesa se vrací zase. Bačkory. Naposled zahoukala jeho trouba nalevo na třetí světovou stranu Krychnovu. Do školy! A zase ozvěna. Bačkory! Ze zdola, zprava i zleva, ze všech koutů lesa, čemejírají se batolí postavy a postavičky kluků a děvčat. Vyrojují se jako včely a trubci z úlu. Jedni v dřevácích podělávkách, druzí v koženém obutí všelijakých forem. A celé toto vojsko, jako by chtělo útokem dobít nejvyššího vrchu na Českomoravské vysočině, capá k ambitům a odtud s vítězným heslem výš a výš až ke škole. Nový pan farář se dívá s maminkou z okna. Oči má vypouleny, ústa otevřená hodně do kulata. Ne, takovou školní mládež si na samotě nepředstavoval. A k tomu ještě na posvátném vrchu, Pan řídící je podle všeho dobrák a ti rošťáci se mu tady před kostelem posmívají veřejně svému učiteli, vychovateli. Dobře, že má náboženství v obou třídách odpoledne. Když je pan řídící slaboch, musí ukázat silnou ruku sám. Zatím přemýšlel, jak vyhnat klukům z těla Belzebuba. Opakoval si z pedagogiky a metodiky různé ty stupnice pochval a trestů, neomylně ovšem vždy účinkující a ještě při obědě, zvláště pak po něm, se připravoval na tento svůj první debit ve škole. Najednou byla ve faře jedna hodina. Pan řídící rázně, jako by konal úřední cestu, pochodoval ze školy kolem fary dolů, k ambitům a pod nimi zatroubil zas na tři světové strany – do školy. Ze všech stran mu vesele odpovídají unizónosité alty i vysoké soprány. Bačkory. V tom tu je pan řídící v čele skoro půl druhého sta hlav. A za ním se hrnou a skandují ty zástupy zdánlivých andílků. Bačkory, bačkory. V duši pana faráře všechno bouřilo. Srdíčko lítalo jak splašené, když chtěl pravou rukou zaklepat slavnostně na dveře první třídy. V tom si uvědomil, že má v této ruce hůl. Zcela instinktivně si vzal do bitvy pravou poctivou sukovici. Nebylo se už možno vracet a proto v jejím průvodu vešel do prvních dveří do první třídy, v níž vyučoval vždycky pan řídící. Přehodil rychle hůl do levé ruky, zaklepal a vešel. Vstaňte, pozdravte, zvolal svým hlubokým, sytým a barvitým hlasem pan řídící, který stoje tu ve svých vysokých bačkorách, vybudoval si před dětmi autoritativní postavení. Děti vylétli, jejich vychovatel jim dával pravou rukou takt, aby skandovali dobře křesťanský pozdrav. Pochválen buď Pán Ježíš Kristus. Když pan farář po křesťansku odpověděl, začal s panem řídícím za stolkem přátelsky hovořit, zatímco milé dítky ve vší úctivosti okukovaly nového katechetu. Ale ta rozprávka nemohla z místa. Dostávala stále větší trhliny. Pan farář, elektřinou jako nabit, manévroval stále jinam. Proto sotva pan řídící odešel a pan farář se s dětmi pomodlil a sotva se této dětské obci představil. Kůl železo dokud bylo žhavé. Které je čtvrté přikázání Boží? Několik rukou se zatřepalo ve vzduchu. Cti svého otce i matku svou. Dobře, ale všude nemohou být s vámi rodiče. Kdo je zastupuje zde ve škole? Pan řídící, vytáhl odpověď z dost malého Caparta. Dobře. Máte tedy zde pana řídícího ctít a poslouchat stejně jako doma své rodiče? Stejně, přisvědčovalo hned ochotně půl třídy. Už byl tam, kde být chtěl. Dobře, ale ctili jste ho děti dnes, když vás volal ráno, když vás volal odpoledne do školy? To byla nějaká úcta k vašemu vychovateli, když jste se mu posmívali? Malí posluchači ani nedutali. Až na dva kluky, kteří po sobě tajně mrkali. Děti, posmíváte-li se svému učiteli, jako byste se posmívali rodičům? A to já vám trpět nebudu a nesmím. Nový pan Katecheta byl už v ohni. Aby dal svému kárnému řízení pevný náboženský podklad, začal jim vypravovat o proroku Elizeovi. Byl to učitel lidu. Starý úctyhodný, jeho šedivé vousy, jeho holá hlava, na první pohled už hlásali, co bolestí v životě zakusil, a přece kluci, takový nezbední kluci, se mu posmívali. Však je také pán Bůh potrestal. Medvědi vyšli z lesa a roztrhali je. Aby na věčné časy byly výstrahou, že nemáme tu pohrdat rodiči, učiteli a starými lidmi. Pozoroval, že děti mají oči vypoulené, že jeho slavnostní proslov je upoutal docela. Když byl takto materiál náležitě zpracován, koukol z dětských políček vytrhán, ptal se celé třídy: "Tak, budete se ještě jednou panu řídícímu posmívat? Nebudeme. Když vás bude volat do školy, budete mu odpovídat, bačkory? Nebudeme." slibovali tak zkroušeně, že až jedno dívče začalo natahovat moldánky. Tak dobře, ale já se budu dívat z okna, dobře poslouchat, a který z vás se bude šklebit, po svém ctihodném učiteli opičit, nyní, jak byl v tom ohni, vytáhl z koutu hůl, zaklepal s ní o zem, pohrozil arzenálem trestů, jak je slavná pedagogika doporučí? Že vzkáže rodičům, že nechá celou třídu po škole. A hodina rychle utekla. Když se chystal k odchodu, nabízela své služby Sukovice a nějak mu vyčítala, že jí celkem nechal zahálet. Ale odolal tak svůdnému pokušení, zaklepal s ní ještě několikrát o podlahu a hned vykonala důležité poslání. Potom v jejím doprovodu vešel zase do druhé třídy, pracovny pana učitele Bendy, svého spolužáka když i tam udělal stejné kázáníčko, když ještě více pohrozil, zvláště andílkům v kalhotách, vracel se tento vítězný reformátor do fary. Sedl si hned k psacímu stolku. Zdálo se mu, že nějaký génius otáčí vavřínový věnec kolem hlavy, omamuje ho vůní slávy. Nezáviďte, pedagogové, děje se tak po zásluze, proč to uličnictví nevyplenili jeho předchůdcové? Ráno stál na čekání, když pan řídící zatroubil přesně v devět na svou zlatou mládež pod ambity. Do školy! Ale nic. Zatroubil po druhé, po třetí. Zase nic. Vracel se ke škole, hejno dětí za ním, ale žádné ani muk, jen se ohlíželi po faře a šourali se do školy. Zase se panu faráři zdálo, že mu kdo si ovíjí ještě bohatší věnec kolem hlavy, zapisuje jeho jméno zlatým písmem do dějin vychovatelství. Tím nezvyklým triumfem omámen deklamoval si s Cezarem Vény vyjdí víci. Sotva jsem přišel a uviděl, už jsem zvítězil. Ve škole se učilo, ale doma neklid nedal reformátorovi soustředit myšlenky. Při každém lomozu, který zaslechl, se mu zdálo, že přichází pan řídící, že rozevřel dveře, poděkovat, že jde za to, co mu přidal na autoritě ve škole. Když nepřicházel, vyšel si stále radostně rozkochán kolem školy ke skále. Hltal tu do sebe intarzie modravých lesů, proplétající se v bíle oblečených pláních, štíhlé věže pacovské, jako nevěsty k oltáři přistrojené. Slonu lesa, za kterou se ukrylo město Královské, když tu uslyšel za sebou hřmotné kroky. Pan řídící, jistě, že mu v přestávce bylo deset hodin, spěchá poděkovat, ruku stisknout. Pane faráři, říká se, že každé nové koště dobře mete. Vy jste také takové koště. Když jste přišel z města, snad myslíte, že je to tady na venku všechno sto let pospátku. Řekl to hodně mrzutě, co se stalo, pane řídící, ptá se kněz polekán. Co se stalo? Když to nevíte, tak vám to tedy povím. Prosím vás, otče duchovní, jen mi do těch mých bačkortů neleste, nechte mi je na pokoji. Myslíte, že když v Pelřimově školník Pauli na měšťance nebo Matěj Roch na gymnázce zazvoní za zvonec, že je to moudřejší začátek? Vy bloude jeden. To jako by vrazil tomu klukovi kudlu pod žebra. Tak mu ten cinkot projede tělem a čtvrt hodiny se celý třese, že teď musí sedět jako pěna, že teď začnou lítat pecky do notesu. Vy, vy jste ještě mladý pán a pamatujte si, co vám řekne starý kantor. Líp je, když jdou děti do školy s vejskotem, než s brekotem. Což jste neviděl, jak šli dnes, jako by je někdo strkal, jako na funus? Pan farář vytřeštil oči a chápal, jak stojí řídící pedagogicky nad ním a že to s bačkorami prohrál na dobro. Proto stál v té chvíli před panem řídícím jako žáček ve škole. Křik dětí, které na ně z okna vykukovali, zdál se mu jako dětský tábor lidu, svolaný proti jeho novotám. Skrocen a zmaten se pokoušel omlouvat. Pane řídící, já myslel, že se vám ty děti posmívaly. Třesky, plesky, přesekl jeho apologii hned v půli zahálka. To byste neznal dětskou duši na vsi. Jen si zase pěkně rozmotejte ve škole, co jste tam zašmodrchal. A zas budeme spolu dobře, ale ty bačkory necháte na pokoji. Když mu podal ruku, že se nehněvá, odbíhal zas do školy. Velebný pán osaměl u skály. Dětský hlahol pomalu umlkal a v tom tichu se mu zdálo, že nějaká křídla zašustila mu nad hlavou. Nějaká neviditelná ruka, že mu strhává vavřínový věnec z hlavy, měch z blízkých varhan, že odfoukává mu gloriolu slávy, která se na hlavě jenom ohřála, na jeho jméno v knize vychovatelství, že padá důkladný kaňour a skřídkové se mu ve všech koutech lesa chechtají. Ten den při obědě si nějak pletl všechno náčiní, Lžící chtěl krájet hovězí, vidličkou nabírat polévku. Ono se to hezky řekne panu řídícímu, co jste si ve škole zašmodrchal, jen si zas hezky rozmotejte. Ale jak? Jak ten přísný zákaz odvolat, aby při prvním kroku autorita nedostala trhlinu? Napřemýšlel se nyní více, jak ty bačkory zas dovolit, než tehdy, když je chtěl zakázat. A hodně se potil, hodně zajíkal, když zase ve škole se dával asi takto na ústup. Děti, mysleli jste si přitom něco zlého, když vás pan řídící volal do školy a vy jste mu odpovídali bačkory? Nemysleli. A chtěli jste se mu přitom nějak posmívat? Nechtěli. Tak tedy s pánem Bohem, až vás bude do školy volat, můžete si zase zpívat na cestu bačkory oči dětem zablískly, lec, které ručičky zatleskly a jeden rošťák ze samé radosti dal sousedovi pořádný štulec. Měli jste pak vidět druhého dne nádherné divadlo, když řídící stoje v bačkorách, zatroubil na tři světové strany. Do školy! Měli jste vidět, když ze všech koutů lesa vylézali kluci jako jezevčíci z doupat a děvčátka jako koroptvičky z hnízda, jak to ze pískalo a houkalo, bačko ry. Pan řídící, kterému hrál blažený úsměv na tváři, vykračuje s mladickým elánem, za ním ta celá jeho rota s plátěnými bátožnami na zádech si zpívá, výská a tam zase kvičí, Bačkory! Zase ten rošťák si vybíjí přebytek radosti a energie na zádech svého předchůdce. Z toho křiku a rámusu, jak soudil pan učitel Benda, tehdy až omítka padala ze zdí fary a kostela. A tak, co v Pelhřimově vyučování zahajoval vždy zvonec, začínaly je na křemešníku zase vždycky bačkory.